V jakém typu školy pracuješ? Pracuji v škole pro děti se speciálními zdravotními potřebami. A teď pracuješ, učíš v první třídě? Učím v první třídě už třetím rokem. Toto práce se mi strašně líbí. Jaké máš děti v první třídě? Mám děti s různými právě problémy. Mám tam chlapečka s vývojovou dysfází, tam mám holčičku s lehkou mentální retardací. To mě zajímalo. A jak holčička má upravené vzdělávání, nebo jaké metody používáš? Holčička má upravené vzdělávací výstupy a na konci roku by měla dosáhnout minimálních výstupů. To znamená, že když to řeknu tak jako jednoduše, tak má jako kdyby učivo bývalé zvláštní školy. Pomáhá ti při práci s holčičkou? Ano, mám vlastně tam paní asistentku. Paní asistentka se stará tady o tuto holčičku. Někdy se stará i o toho chlapečka z dysfází. Vlastně společně připravujeme pomůcky, vytváříme, máme různé počítačové programy na to. Holčička má teda celkově stejný počet hodin jako vlastně takové děti. A jak se ta práce daří, co se týká úspěchu té holčičky? Holčička má pokroky, ale pokroky malé. Má vlastně jakoby nedostatečně ještě vyvinuté třeba sluchovou diferenciaci, fonematické uvědomování, takže pořád musíme na tom pracovat. Hlavně holčička má také problémy s chůzí, je není moc motoricky zdatná. Takže to je trošku problém, když vlastně si jdeme do někam na výlet, tak ona vlastně s námi jde, ale hrozně dlouho to trvá jenom na pomalečku. Na to je možná výborné, že tam je aspoň asistentka pedagoga, která ti pomůže. A jak se holčička zapojila mezi ostatní děti? Holčička se nejdříve zapojila velice dobře, protože tam byla kamarády z mateřské školky. Postupně teda trošku ty vztahy ochladly, protože vlastně děti si uvědomily, že jsou možná někde jinde než tato holčička. Holčička teda je spokojená, chodí do školy ráda, uvidíme, jak to bude vypadat další kontakt. Jestli u nás zůstane, nebo jestli maminka zváží speciální školu. Takže rodiče jsou zatím spokojení? Rodiče jsou spokojení. Po změně neuvažují? Zatím právě, že ne. Jsme možná i raději viděli právě v nějaké speciální škole, protože její mentální retardace je spíše takového těžšího stupně. Dobře, děkuji.